Potkala vás při natáčení nějaká náročná, nebezpečná nebo jinak zajímavá scéna? Zatím mám za sebou druhý natáčecí den, ale čeká mě jedna nepříjemná situace a to bude tanec. A já tak strašně špatně tančím. Malej karavan, potulnej. No, ono se řekne inzerce, ale to není žádná sranda sehnat inzerci. A holku na inzerát už jsi měl? Zjistila jsem, že nebezpečná jsem já, protože při házení rekvizit jsem dvakrát trefila hlavní hrdinku Aničku Polívkovou do hlavy. Co tohle? Zdravě je! Není tak, jak to vypadá. Čestmíre. Počkej, to není, jak to vypadalo. To už jsi normálně proměnila na ženskou. Ty si myslíš, že jsem úplně blbá? A potom jsem zjistila, že mám neuvěřitelně přesnou ránu, že když jsem po ní házela kabelku, tak jsem třikrát vypla světlo. Ty Marze, ještě si tě najdu! Jo, tohle jsi tady zapomněla, krávo jedna! Karle! A čtyřikrát tu kabelku pak ještě pověsila na kliku, takže já myslím, že jsem dost nebezpečná pro okolí. Třeba vlastně mě ve filmu vůbec neuvidíte. A jsem tady jenom nastrčena. To je skvělý, můžu ho dát k nám na Facebook? Ukaž mi to. Ne, tak tohle tam nedávej. Hledy, to má skvělou sledovanost. Tvůj výstřih má skvělou sledovanost. Karle, prosím tě, titulky. Všechny jsou zajímavý. Mě baví, že teď jsem byl tady, jsem měl honičku s Lenkou Lesákovou a Aničkou Polívkovou. V neděli jdu do hospody s Jirkou Langmajerem. Jsem jako před kamerou, takže to jsou pro mě jsou to zábavné věci. Prosím, že to vám nestačí dvě děti? Mě jo, ale jdu na chci ještě jedno. Jsem slíbil, že to budeme zkoušet ještě půl roku a pak konec. Utru. Přesně. Ženská má být pod tlakem, jinak vymýšlí pitomosti. Ale hlavně nejvíc mě baví, že vždycky přijedeme na nějakou lokaci a tam jsou třeba místní, třeba místní výčepák nebo místní výčepačka. Aničko, už je dvakrát. No, tak to mě baví takhle jako ta interakce s lidmi, u kterých se točí. Nic nějakého kaskadérského nebo takového hodně, hodně náročného, myslím, že se tam nepřijde. No, já tam akorát mám jeden tanec s Luckou Polišenskou, takový zbližovací, takže na to se těším. Tak tanec bude, ale tak jako my, co jsme absolvovali taneční, poctivě, v těch kolika ti 17 letech nebo když jsme chodili, tak toho já se nebojím. Tak ta moje role hraje na kytaru. Já jsem v životě na kytaru nehrála a vlastně teď tam mám hodiny kytary, takže asi ta kytara, to je taková jako největší výzva tady, že vlastně se to musím naučit hrát, aspoň trošku. Ahoj! Jaká je ta kytara? Skvělá, hodně tam. A budu i zpívat, budu nahrávat písničku, což jsou takové dvě věci, které já prostě... je to něco, co nedělám každý den, je to pro mě velká výzva a doufám, že to zvládnu. Jako hvězdy, o kterých nikdo neví, a možná jich je plný vesmír a čekají až za září. Let's go.